Dobrý den, přátelé! Vítejte na polobě monitoru Nepě pondělí zhruba minutu po šesté. Jako vždy, nejprve popřejeme svátku všem bedřichům. Jehož jméno v sobě ukrývá eleganci, šarm i vtip. Je jménem pro muže, který umí užívat svoji moc k potěše ostatním, jménem pro muže, který žije s ostatními v míru. A aby to nebylo něžnému pohlaví líto, tak ženským protějškem je jméno Bedřiška. Toto jméno má staroněmecký původ, nepse se vyvinulo ze staroněmeckého jména Fridurihy. První část jména Fridu lze přeložit jako mír a druhou část Ryhy jako vládce. Tedy Fridurihy, německy Friedrich, česky Bedřich, se tak významově předkládá jako mírumilovný vládce. Významově je pak jméno Bedřich spojené se jmény Miroslav nebo Lubomír. Česká podoba jména vznikla ve staročeštině, která zaměňuje jméno F, zejména Friduryhy, za B, tedy Bedřich. Ale dostiž zdviháme kotvy. Minule jsem zde uvedl Jana Kambela a jeho cestu ke střetům. První část. Slíbil jsem, že příště uvedu druhou část a svůj slib plním. Tady je. Střed druhý. Na to. Pro porozumění načasování, zveřejnění obsahu nové strategické koncepce NATO je nutné si uvědomit, že se jedná o první odpověď tzv. kolektivního západu na společné ne Ruské federace a Čínské lidové republiky. Na pokus zavedení digitálního světového řádu na základě modelu kognitivního kapitalismu. O něm jsem nedávno podrobně referoval i s odkazem na 11-stránkový dokument. Rozhodnutí Rady ministrů obrany NATO ze dne 17. února nutí připomenout si, že se jedná v pořadí o osmou strategickou koncepci v historii NATO a čtvrtou v postsovětské historii. Protože není cílem příspěvku posuzovat všech osm strategických koncepcí, zmiňuji se pouze krátce o historii koncepcí v kontextu konference o bezpečnosti a spolupráci v Evropě, tedy KBSE, doby po rozpadu Sovětského svazu a vývoje posledního desetiletí. Závěrečný akt KBSE byl podepsán nejvyššími představiteli 35 států světa 1. srpna 1975 v Helsinkách. Jeho podpisem skončila nejdůležitější fáze procesu KBSE. Jehož význam spočíval za prvé ve snaze snížit napětí studené války, za druhé v diplomatickém vítězství Sovětského svazu, co se týče upevnění územních a politických realit vyplývajících z druhé světové války, a za třetí v přijetí závazků v oblasti lidských práv Sovětského svazu. V Československu tak mohlo vzniknout hnutí Charta 77. Pařížský summit KBSE 19. až 21. listopadu 1990 ve spojení s rozpadem Varšavského paktu a konáním Gorbačova zahájil novou etapu vývoje Helsinského procesu. V Pařížské chartě pro novou Evropu byla sformulována politická filozofie Helsinského procesu v novém pojetí bezpečnosti evropských národů. Nové pojetí bezpečnosti bylo založeno na společném kooperativním postupu a omezeném vyzbrojení, přičemž pojem bezpečnost se neomezuje na čistě vojenské aspekty. Institucionalizace KBSE měla být podpořena spoluúčastí představitelů parlamentů, různých nevládních a společenských organizací a skupin a také jednotlivců, aby KBSE měla nádech západní demokracie. Evropské společenství se mělo stát jádrem budoucí Evropy. Na to rozhodujícím garantem míru a bezpečnosti v Evropě. Protiválečná píseň amerického hudebníka Píta Segra inspirovaná šolochovým románem Tichý don z roku 1934, i v českém znění klade správné otázky pro současné dění ve světě. Řekni, kde ty kitky jsou, co se tady mohlo stát. Řekni, kde jsou ti vojáci, lidi, co se mělo stát, kde mohou být. V roli poradce jsem již tenkrát upozorňoval na rizika v dokumentu KBSE, obsažené výzvy a nutnost spolupracovat těsně se Spojenými státy a Kanadou, a na předčasné odepisování Ruské federace jako suverénního státu a civilizace. Bylo jasné, že jakákoliv spolupráce se Západem povede republiky bývalého Sovětského svazu do struktur NATO, přijetí vůcovské role USA a západních hodnot. Strategická koncepce NATO z roku 1991 a program Partnerství za mír mluví sami za sebe. Partnerství a spolupráce s bývalými protivníky pod vedením USA měla zvýšit bezpečnost v celé Evropě. Strategická koncepce z roku 1999 integrovala chartu základních práv Evropské unie v roce 2000 a prakticky vyhlásila ve spojení s vojenskou tématikou principy budoucího globalismu v politické, hospodářské, sociální a ekologické sféře. Strategické koncepce 1990 a 1999 Považovali jaderné zbraně a jejich množství dostatečné pro odstrašení báznů. Výsledkem koncepce byla stagnace vývoje strategických jaderných zbraní USA, přechod k nejaderné koncepci tzv. rychlého globálního útoku a hypertrofie vývoje vysoce přesných útočných zbraní v globálním měřítku. Při současném snížení počtu jaderných zbraní na obou stranách a stavu hospodářství Ruské federace, v té době to představovalo pro USA možnost počkat a ve vhodnou dobu porazit Ruskou federaci v krátké době. Jiří Vašíček ve své písni Zdraví tenkrát, tenkrát voněl čas. Záměr ve vhodnou dobu porazit Rusko v krátké době. Obsahoval návrh k zákazu použití všech jaderných zbraní. Barack Hussein Obama převzal tuto myšlenku, obdržel Nobelovu cenu za mír a Moskva se svým nepřijetím návrhu stala černým Petrem. Na tomto místě opakuji v minulosti několikrát zmíněný vděk malému kruhu ruských seniorů, specialistů v oblasti atomové energie a zbraní za to, že doposud žijeme bez války v Evropě. Jakou kvalitu hodnocení rizik nabízeli specialisté dokazuje obsazení letiště v Prištině ruskými vojáky dva měsíce po přijetí strategické koncepce 1999, únorová mnichovská řeč prezidenta Putina v roce 2007 a do třetice pětidenní válka na Kavkaze 8. srpna 2008. Reakce západu dovolily představit si, co zdržování nekonkrétních nepřátel NATO znamená v praxi. Galský kohout na jaře 2009 rychle vstoupil do NATO a prakticky paralelně vstoupila Čína na světovou hospodářskou scénu. Společným úsilím Ruska a Číny byla zablokována realizace tzv. Texaské dohody z roku 2005 – ta měla za cíl založit Severoamerickou unii s pomocí integrace Spojených států, Kanady a Mexika, integrovat tuto do Evropské unie a následně do Transatlantické unie s centrem v Londýně. Protože sny hrají v životě větší roli, než by se zdálo, nelze je ani při hodnocení politického vývoje ignorovat. V době přípravy texaské dohody Spojené státy hodnotili Čínu jako své strategické aktivum. Mělo být použito k pozdějšímu přenesení světového finančního centra do Singapuru. Tím by se USA dostali blíže k Hongkongu a Austrálii. Nebýt společné akce Ruska a Číny v rámci 15. konference o klimatu v Kodani, to bylo 7. až 18. prosince 2009, Jenom Bůh ví, kde bychom byli dnes. Proces byl pozastaven do roku 2015. Doporučuji seznámit se s příspěvkem Josefa Nie, zveřejněném po konferenci v Projekt Syndikát. Nie v roce 1990 zavedl do mezinárodních vztahů pojem měkké síly, je představitelem neoliberálního institucionalismu, to je globalizace mezinárodní bezpečnost a interdependence. A v příspěvku dokonce obvinil vládu Číny ze zrady kurzu Tang Xiaofinga. Den jeho úmrtí 19. února 1997 vybízí i v současné době k zamyšlení nad jeho moudrostí a působením nejenom ve spojení s komunistickou stranou, která si bude připomínat 100 let od založení, ale i co se týče vztahu mezi Čínou a Spojenými státy a Evropskou unii. Strategická koncepce z listopadu roku 2010, podobně jako její předchůdkyně, nikdy neidentifikovaly státy a nebo bloky, proti kterým stojí na to. Vždy se psalo o nebezpečí ze šíření jaderných, raketových a podobných zbraní a systémů. Psalo se o nebezpečí mezinárodního a kybernetického terorismu, o fundamentálních ekologických problémech a o výzvách. Rusko a Čína nebyly oficiálně zmiňovány ve strategické koncepci NATO, o to více ale nová nebezpečí a nové úkoly. Kolektivní obrana, krizové řízení a bezpečnost na bázi spolupráce. Z textu vyplývá, že se jedná o celý svět, o spolupráci s nečleny NATO a s mezinárodními organizacemi. Tímto rozšířením úkolů se NATO prakticky a oficiálně stává vojenskou organizací OSN zamířenou pouze na východ a proto zvyšující riziko přímého střetu s Ruskem a potažmo i Čínou. S ohledem na vývoj NATO lze hodnotit novou strategickou koncepci, která má být přijata během samitu NATO v březnu v Bruselu, a výroky generálního tajemníka NATO Jence Stoltenberga následovně. Za prvé, Rusko a Čína jsou prvně v historii NATO po rozpadu Sovětského svazu oficiálně označeny jako protivníci NATO. Z toho vyplývá oficiální zahájení studené války se všemi následky. Za druhé, centralizace řízení NATO proběhne směrem na východ do potenciální předfrontové zóny v sousedství Ruska a Běloruska. Otázka, kdo bude platit dislokaci centralizace řízení NATO, aliance nebo postižené státy, by měla být zodpovězena národními politiky co nejdříve. Za třetí, sdělení Ukrajině. Datum vstupu nevíme ale pokračujeme v reformách a přípravě na členství. Ze sdělení vyplývá příprava ke střetu o Donbas s účastí Ruska. Střet může být dále internacionalizován a přiblížení válečné fronty v bezprostřední blízkosti hranic Ruska se tak stane reálným. Podobně by tomu mohlo být i na Kavkaze a v centrální Ázii. Za čtvrté, NATO zamýšlí internacionalizovat svoji přítomnost v Iráku v blízkosti Iránu a Sýrie, což plně odpovídá záměru rozšíření sfér vlivu a působení z doby angažmá v Afghánistánu. Za páté, bude-li strategická koncepce NATO přijata v dnes známé formě a obsahu, znamená to, že Washingtonská smlouva o založení NATO v roku 1949 bude pozměněna a NATO se stane organizací s globálními ambicemi. Za šesté, v kontextu globálních ambicí NATO a indicko-tichooceánského konceptu USA lze očekávat přítomnost NATO v Perském zálivu. Tím by se uvolnili zdroje pro USA na výstavbu tzv. východního NATO tedy USA, Japonsko, Indie a Austrálie s těžko představitelnými následky pro Evropskou unii a zbytek Evropy. Za sedmé formování různých druhů aliancí, schopných spojovat konflikty v různých částech světa. Historická zkušenost a vojenská praxe nezmiňovat se konkrétně a veřejně před asymetrickými spojenci o podrobnostech plánu a jeho realizaci a praktická nemožnost vystoupení států tepaslíků z NATO, Evropské unie a podobných organizací představují dilema, které nemohou řešit známí zkompromitovaní politici bez vize a základní znalosti konceptu anglosaské geostrategie. V ní se nachází nejvýznamnější práce Haltforda John McKindra Demokratické ideály a skutečnost Studie politiky rekonstrukce V práci McKinder tvrdí, že za prvé, kdo ovládá východní Evropu, ovládá Hirtland. Za druhé, kdo ovládá Hirtland, ovládá světový ostrov. Za třetí, kdo ovládá světový ostrov, ovládá svět. Přičemž Mekinder považoval Evropu, Ázii a Afriku za jeden světový ostrov, jehož zásadní část tvoří území velice odpovídající současnému Rusku. Proto po první světové válce dokládal nutnost udržet východní Evropu rozdělenou a oddělenou od Ruska a na pařížské mírové konferenci oponoval vilzonovskému idealismu na základě zeměpisného determinismu. Ignorovat nelze ani Karla Ernsta Haushofera, Karla Smitha a koncept Rimland, prosazovaný Nicholasem Johnem Spikemanem. Již proto v předvolebních kampaních politických stran v Německu České republice a jinde v Evropské unii by měli kandidáti a příznivci politických stran a voliči si uvědomit, že na cestě k přímému střetu NATO s Ruskem a potažmo s Čínou se rychlost jízdy zvyšuje nejpozději od roku 2014. Rychlost je udržována strategií Národní bezpečnosti Spojených států z prosince roku 2017 – ve které Rusko a Čína byly označeny jako revizionistické státy ohrožující světový řád a referátem z listopadu 2020 nazvaném NATO 2030 společně v nové éře. Z uvedeného vyplývající otázky mají osudový charakter. Bohužel unikají pozornosti veřejnosti v době pandemie strachu z COVID-19 a vnitropolitických sporů, skandálů a podezírání. Protože již povrchní odpovědi na otázky nenabízejí žádný komfort, co se týče indikovaného střetu NATO s Ruskem o Evropu a třetího střetu v informačně-propagandistické sféře, bylo by nezodpovědné od politiků a jejich poradců se vyhýbat možnosti a pravděpodobnosti, že Evropa nepřežije. Tak, to byla druhá část na cestě ke střetům Jana Campbell. A tu třetí si dáme příště. Teď si dáme něco krátkých zpráv. A hned jako první se vsadím, že tuhle zprávu vám Monika z Itálie nepřinesla. Do moře se v italském městě Kamoli v pondělí zřítila část skalnatého útesu, na kterém stojí i místní žbitov. Ve vodě se tak ocitly stovky rakví. Řbitov Kamoli, městečku poblíž Janova, byl postaven před více než stolety na skalnatém útesu nad mořem. Už v sobotu 20. února si místní dělníci všimli praskliny ve skále a tak pro jistotu zastavili práce na pobřeží. V pondělí došlo k sesuvu půdy a spolu se skálou se do moře zřítila i část žbitova. Z dvou set rakví, které skončily ve vodě, se jich moc nepodařilo vylovit. Jak to bude se zbytkem, se ukáže v následujících dnech podle toho, jak se bude chovat moře, řekl Giacomo Giampedrone, který má záchranou operaci na starosti. Na záchraně spolupracuje i tým geologů, který se pomocí dronů pokouší určit, zda nemůže dojít k dalšímu sesuvu. Uředníci Janovského přístavu zároveň uzavřeli celou oblast, aby se pokusili zabránit odplutí rakví na širé moře. Je to nepředstavitelná katastrofa. Celé město se obává o své neboštíky. Uzavřel starosta Francesco Olivari. Řeknu vám, tak to je teda pech. Umřít a pak se ještě utopit a nebo se ještě před tím utopením zabít pádem z útesu. Další zpráva je z Tuzemska. Hned dvě šachty v nejbližších dnech na dobro uzavře těžební společnost OKD. Po 630 letech se přestane těžit černé uhlí na dole Darkov, z něhož vyjede poslední vozík v úterý, v sobotu pak naposledy vyvezou uhlí z ČSA tedy z dolu ČSA, tamní jáma Jan se začala hloubit dokonce už v roce 1860. Blíží se termín ukončení těžby v dole Darkov a dole ČSA a s tím spojené symbolické vyvezení posledních vozíků. Vzhledem k epidemické situaci v Česku a všem přijatým opatřením se bude poslední vozík konat pouze ve velmi malém okruhu lidí, kteří jsou úzce zpěti z OKD, řekla mluvčí Nadia Chatová. Horníci se se šachtami nerozloučí ve velkém stylu, jak jsou zvyklí, ale jen velice skromně. Ten úzký okruh lidí bude nejspíš ve složení Klaus, Špidla, Sobotka a poslední zúčastněný bude Dědic. Bakala to bude všechno sledovat online. Teď tu mám něco o cenzuře na sociálních sítích. Cenzoři se činili na YouTube a zrušili hlavní účet Raptor TV Live. Důvodem bylo, jak říká Raptor, šíření příspěvků profesora Berana o účincích léku izoprinosin při léčbě COVID-19 a příspěvků poslance volného o úspěšné aplikaci léku Ivermectin v souvislosti s léčbou COVID-19 v nemocnici v Bratislavě. Odvolání nepomohla. YouTube nepřipouští příspěvky, které hovoří o léku na COVID-19. Je třeba dodat, že Raptor TV dostal předchozí varování, kdy mu byla udělena tříměsíční podmínka za šíření videa Donalda Trumpa. Ve kterém své příznivce vyzýval ke klidu a k okamžitému opuštění kapitolu v souvislosti s protesty ve Spojených státech po prezidentských volbách. To říká Raptor. Tuto zprávu se musel přinést, i když nijak neoplývám přílišnými sympatiemi k T.V. Raptor, ale vždy, když čtu něco podobného, vytane mi na mysli jméno německého teologa a luterského pastora. Martina Niemelera, známého citátem, který velmi stručně a přesně popsal jeden z hlavních důvodů snadného úspěchu nacistů v Německu. Dovolím si jej uvést. Když přišli nacisté pro komunisty, mlčel jsem. Nebyl jsem přece komunista. Když zavírali sociální demokraty, mlčel jsem. Nebyl jsem přece sociální demokrat. Když přišli pro odboráře, mlčel jsem. Nebyl jsem přece odborář. Když přišli pro mě, nebyl už nikdo, kdo by se mohl ozvat. Tak půjdeme dál. Narazil jsem na zprávu, že prý vstek na EU roste. Evropská unie zdá se zcela selhává v nákupech vakcín. Dodávky se spožďují. Některé státy vyzývají představitele Evropské unie k podpoře výroby vlastních evropských vakcín. Prý se to bude i hodit, až přijdou další pandémie. Myslím, že není třeba pokračovat. Každý si snadno domyslí, co bude následovat. A jestli si někdo myslí, že se jedná o blbost EU, je třeba si uvědomit, že konání EU není blbost, jak si naivně myslíme. Nejsme schopni to pochopit, protože nejsme psychopati, sociopati a jiní pati a proto neumíme odlišit blbost od cíleného konání. Co dodat jiného, než že oni ví, že další pandemie a epidemie přijdou. Vždyť je plánují, respektive udržují dle nařízení svých loutkovodičů. Nutno ovšem dodat, že není až tak obtížné si představit, že žádné dodávky se nespožďují. Mám totiž čím dál silnější pocit, bez ohledu na to, co si o očkování tímhle svinstvem myslím, že za neustále inzerovaným nedostatkem vakcín se skrývá zákaz většího rozsahu očkování, dokud se v jednotlivých zemích nedokončí klinické testy, které nestihly udělat. A dokud se nevyhodnotí výsledky těchto testů, je potřeba zjistit, jak to svinstvo působí na určité skupiny, rasy a národy. To proto, aby mohl být virus upraven tak, aby v té, které vytipované skupině, určené ke zničení, bezchybně fungoval. Co jiného, asi je už několik takzvaných mutací, objevujících se ve shodném čase na opačných stranách planety. V souvislosti s předcházejícím je třeba si uvědomit, že je poněkud podivné a zarážející, že různé mutace přicházejí ze všech koutů světa, krom Číny a Ruska. Nejspíš jsem něco přehlédl, ale ruskou či čínskou mutaci jsem ještě nezaznamenal. Ale je tu ještě jedna alternativa. Je docela možné, že ty jejich vakcíny působí komplexněji, a nejen na vybrané viry covidu. Mám pokračovat? Radši pokročíme o kousek dopředu. Mám tu zprávu, že kanačtí spotřebitelé začali veřejně řešit záhadu tzv. Buttergate, která se týká kvality másla v obchodech. Mnozí si totiž všimli, že v posledních týdnech se máslo hůře roztírá a neměkne ani při pokojové teplotě. Tuhle, podle kanaděnů aféru, rozvířili na sociálních sítích profesionální kuchaři a gastronomičtí blogeři. S naším máslem se něco děje a já tomu přijdu na kloup. Všimli jste si, že už při pokojové teplotě neměkne? Je vodovaté, gumové, napsala na Twitteru začátkem února kanadská autorka kuchařek Julie van Rosendalová. Ta pak přišla s prvním vysvětlením, podle níž za změnou kvality másla stojí změněné složení krmiv, které začaly farmáři používat kvůli zvýšení produkce mléka. Jedním z možných vysvětlení je podle odborníků to, že chovatele začali kravám do krmiva přidávat větší množství palmového tuku pro zvýšení produkce mléka, napsal server BBC. Doplníky na bázi palmového tuku se přidávají do krmiv už od léta a zvyšují produkci mléka a také jeho tučnost. Dál nemá cenu si tím zabývat, ale okomentovat to musím. I kdybych nechtěl a začnu takhle. Tak určitě. Je to stejné jako s coca -Colou. u nás samozřejmě. Ti lumpové začali do ní dávat místo cukru glukózo-fruktózový syrup nebo aspartam, Což byla mimochodem původně bojová látka, a také začaly do ní dávat jiná podobná svinstva, fuj tajkso. Nebo si vezměte všechny současné výrobky od opávě. Všude je narvaný palmový tuk až k prasknutí. No a teď už to dorazilo i do Kanady. Ovšem je docela možné, že tam nějakým omylem dovezli máslo od nás protože ty přemíchané válečné zásoby z Německa a Belgie, které se v těch našich prodejnách jimž je dovoleno mít ještě otevřít, se taky mizerně roztírají a jsou bez chuti. Ale to my už tu máme dávno. A pak, že jsme všude na chvostu. Koukněme se, jak jsou kanaděné daleko za námi. Tak tu novinářskou inteligenci uzavřeme následujícím. Mám tu objev významem stejný jako bylo objevení Ameriky Krištofem Kolumbem. Na jednom webu jsem četl skvělý recept na to, jak zamezit preskání oleje při smažení. Doslova tam bylo napsáno. Jedním ze základních způsobů, jak zamezit prskající olej, je zamezení smažených pokrmů jako takových. Pečení je jednou z možností, která je vhodná jako náhrada tohoto způsobu přípravy jídla. K tomu mohu dodat jen jedno. Jedním ze základních způsobů, jak zamezit blbosti, je zamezení používání mozku blbům. Není ostuda pitomcem se narodit, ale pitomcem umřít. A je na řadě něco od sousedů. Poté, co se sešla Evropská komise, aby jednala o potenciálu tzv. vakcinačních pasů, německá kancelářka Angela Merkelová novinářům řekla, že všichni jsme se shodli, že potřebujeme vakcinační certifikáty. Agentura Blomberg uvádí, že Merkelová dodala, v budoucnu bude jistě dobré mít takové osvědčení, ale nebude znamenat, že budou moci cestovat jen ti, kdo takový pas mají, O tom zatím nebyla učiněna žádná politická rozhodnutí. Německá vůdkyně také dodala, to umožní cestování v rámci EU a mohlo by to připravit půdu pro další cestování ze třetích zemí do Evropské unie, což naznačuje, že zavedení systému vakcinačních pasů potrvá tři měsíce. Zpráva také konstatuje, že předsedkyně komise Uršula von der Leyen naléhala na členské státy, aby si pospíšili s odsouhlasením celoevropského systému dříve, než se k tomu dostanou velké technologické společnosti. Nemohu si pomoci, ale není to oxymoron, když řekne, že to nebude znamenat, že budou moci cestovat jen ti, kdo takový pas mají, aby v zápětí dodala, že to umožní cestování v rámci EU. A nyní je na řadě jedna vládní lahůdka, kterou nám tentokrát připravilo ministerstvo školství. Kvůli zpřísnění vládních opatření se od pondělí poprvé během epidemie uzavřou mateřské školy. Minimálně výuka v posledním předškolním ročníku musí pokračovat distančně. Ředitelé škol však od ministerstva ani den před jejím zahájením nemají žádné instrukce – Každá škola to tak bude dělat podle sebe, řekl prezident pedagogické komory Radek Sarkozy. Máme jen informaci, že mateřské školy musí distanční výuku poskytovat. Žádný manuál, který ministerstvo při podzimním uzavření poskytlo základním a středním školám, jsme dosud neobdrželi. Upozornil ještě v neděli dopoledne Sarkozy. Distantní školka, to tu ještě nebylo. Já chci online připojení do mateřské školky. Chci vidět distanční výuku kolokolomlínský. A až nám spadne pec, tak si dáme děti oběd. Připravíte si příbor a my vám ten oběd pustíme online a pokud nebudete pozorné, milé děti, budete ohladu. Tenhle plaga snad absolvoval pouze zvláštní školu, a to jen distančně, jinak si to nedovedu vysvětlit. Bože, po Valachové další rána. Tohle slad mohlo vzniknout jedině tím, že někdo mezi politiky vyhlásil soutěž o největší debilitu týdne. Prozatím se nominovali Hamáček, téměř uzavření všeho, vystačil se svou solidaritou, a plaga tímhle online vzděláváním dětí z mateřských školek. Vždycky, když si myslím, že už nalezli dno, tak mě vyvedou z omylu. Distanční školka. Slibuji, že už nebudu říkat, že nemůže být hůř. A cvokárna pokračuje. Hračkářská společnost Hasbro oznámila zásadní změnu jednoho ze svých výrobků. Pan Bramburek, jež se objevil i ve známé animované pohádce příběh hraček, už totiž nadále nebude pan. U tak prosluhé hračky, která je na trhu již od roku 1952, jde o velmi výraznou změnu. Firma Hasbro chce ubezpečit, že v Bramburkově světě jsou vítáni všichni a tak upouští od slova pan, aby podpořili genderovou neutralitu a inkluzi. To, prosím, uvedla společnost ve svém prohlášení. Hračka se pod kratším názvem objeví na půltech už letos v listopadu. Firma ovšem posléze upřesnila, že slovo pan zmizí pouze z názvu produktu jako takového. Samotné postavy pana a paní brambulkových, známých právě z příběhu hraček, budou i nadále existovat. Jen se budou prodávat pod jednotnou značkou Potato Heat na místo Mr. Potato Heat. Hračkářské společnosti se v posledních letech snaží více reflektovat současnou dobu a různorodost, to připomíná server CNN. A řeknu vám, když to připomíná CNN, tak je to směroplatné. Zahulíme. Uvidíme. Možná, že kdyby ty brambory byly homosexuální, tak by bylo všechno v pořádku. A je tu ještě jedna nesrovnalost. Bůh stvořil Adama a Evu. V rámci genderové vyváženosti by je měli přejmenovat na osobu jedna a osobu dvě. Pak to bude krásně neutrální. A obě osoby musí mít stejné pohlaví. Nakonec zaplať Bůh, že jsou jen dva, i když kdo ví, kolikrát od rána do večera změní pohlaví, třeba 82krát. Poněkud zblízka se nyní koukněme na ČSSD. Minister zahraničních věcí Tomáš Petříček v rozhovoru pro Český rozhlas potvrdil, že na jeho záměru stanout v čele ČSSD se nic nezměnilo. Je přesvědčen, že stávající šéf strany Jan Hamáček odvedl v ČSSD velký kus práce, ale on by se chtěl více věnovat tématům, která jsou pro lidi opravdu důležitá, jako je třeba robustní plán rozvoje bydlení. Chceme změnit styl a také se podívat na náš program, kde chybí důraz na některá témata, která dnes lidi trápí, například obnova po pandemii a budoucnost českého školství. Vidím velký prostor například v nabízení nového přístupu ke zdraví. Sociální demokracie se také musí otevřít a začít spolupracovat s dalšími podobně smýšlejícími osobnostmi a hnutími, prohlásil Petříček. Má pocit, že někteří lidé už by s ČSSD neměli být spojováni. Má na mysli například teplického podnikatele Petra Bendu, který měl blízko k někdejšímu šéfovi ČSSD Jiřímu Paroubkovi. Výhrady podle všeho má i k bývalému prvnímu místopředsedovi ČSSD Michalu Haškovi. Také jsme ale udělali spoustu chyb, na které jsme s kolegy ve vedení upozorňovali. Ať už jde o návrat některých z diskreditovaných politiků, jako je například Petr Benda v Ústeckém kraji. Neměli bychom nechat dělat politiku sociální demokracie lidem, jako je Michal Hašek, Chci uzavřít kapitoly, které vedly k tomu, že jsme v očích veřejnosti ztratili kredit, vysvětloval Petříček. Pro svou kandidaturu cítí uvnitř ČSSD podporu a v diskuzích s kolegy v regionech hledá další. Po volbách si umí představit spolupráci s hnutím Stan i s Lidovci, ale s hnutím Ano už ne. Zdůraznil, že bude záležet na tom, jak voliči rozdají karty. Počítá i s tím, že ČSSD po podzimních volbách do sněmovny může skončit v opozici. Počítá ale i s tím, že dovoleb ČSSD koaliční vládu s ANO neupustí. Lidi to podle jeho názoru stejně příliš nezajímá. Mnohem více trápí, kdy se děti vrátí do škol. Teda, řeknu vám, je to myslitel. A ta jeho pracovní zkušenost. Prošel řadami mladých sociálních demokratů, v roce 2005 se stal politickým referentem zahraničního oddělení ČSSD a v roce 2006 jeho vedoucím. V letech 2007 až 2009 byl asistentem poslance Evropského parlamentu Libora Roučka a v roce 2014 až 17 poradcem poslance Evropského parlamentu Miroslava Pocheho. S ním se také podílel na přípravě kampaně této strany ve volbách do krajských zastupitelstev v roce 2016. Mezitím pracoval na pražském magistrátu, kde měl na starosti evropské fondy v kanceláři radního a působil v dozorčích radách a představenstvech několika společností, například Renkár. Želivská provozní, úpravna vody Želivka, a v roce 2017 byl jmenován politickým náměstkem ministrině práce a sociálních věcí České republiky Michaili Marksové ve vládě Bohuslava Sobotky. Aktivně podporoval Petra Dolínka proti Miloslavu Ludvíkovi při rozhodování o pozici lídra kandidátky ČSSD pro sněmovní volby v roce 2017. To je pracovní kvalifikace, co? To jsou pracovní zkušenosti kdo lepší by mohl tu sociální demokracii vést, ne? Ale můžeme se na to podívat i takhle. Ten, kdo si přeje konec ČSSD, tak od toho má tenhle šašek podporu. Tomáš Petříček podle vlastních, svých vlastních slov cítí podporu ke kandidatuře na post předsedy ČSSD. Kontrolní otázka, pozor, kontrolní otázka. Jak je ta podpora cítit? Smrdí, co? Tomáši, smrdí, no jo. Proč pak se asi tahle duševně chudá nádoba tak usilovně snaží položit ČSSD do hrobu? Lze jen konstatovat, že mladí sociální demokraté znovu v ČSSD řádí. To už tu nejednou bylo. Výsledek jejich usilovné práce lze očekávat již na podzim v parlamentních volbách. S pravděpodobností hraničící s jistotou z parlamentu ČSSD zmizí. Otcové zakladatelé sociálně demokratické strany československé se musí obracet v hrobě. A jejich pokračovatelům, znovu obnovitelům strany v roce 1989, se z toho musí dělat na nic. A aby toho nebylo málo, tak někdy není od věci se podívat na mainstream. Tohle mám z novinek. Předsednictvo ČSSD pověřilo svoje ministry, aby ve vládě navrhli uzavření průmyslových podniků, které nejsou klíčové pro chod státu. Uzavřeny by měly být nejméně do zavedení povinných testů pro zaměstnance s plnou kompenzací výdělků a nákladů. Na sociálních sítích to v sobotu oznámil předseda ČSSD a vicepremiér Jan Hamáček. Vláda má opět jednat v pondělí. Také sociálně demokratická ministrině práce Jana Maláčová v pátek večer na Twitteru uvedla, že než začne povinné testování ve firmách, vláda by měla průmysl omezit. Ve vládě je nás už šest s tímto názorem. Potřebujeme další dva hlasy, napsala. Minister průmyslu a obchodu Karel Havlíček pro server E dnes jakékoliv zavíjání podniků vyvrátil. Můžeme všechny uklidnit, uzavření průmyslu nehrozí, je to politický marketing. Havlíček v pátek po jednání vlády oznámil, že průmyslové podniky zůstanou od pondělí bez nových omezení. Vláda přitom přijala nové a rozsáhlejší restrikce kvůli vývoji epidemie nemoci COVID-19. Například omezila pohyb občanů, ve firmách se spustí dobrovolné testování, které by se mělo za několik dní změnit na povinné. Podle něj se na průmysl nestahuje málo opatření. Stát chce podle ministrova vyjádření v průmyslu vytvořit desetitisíce testovacích míst. Až bude jasné, že je logistika pod kontrolou, je tedy dostatek dodavatelů testů a je zabezpečeno řádově 20 až 25 milionů testů, bude zahájen povinný režim. Stane se tak podle havlíčka v řádu jednotek dnů nebo málo týdnů. Třeba za 14 dnů. No a je to tady. To si zaslouží malý rozbor. Nezávislá komise, vedená nejspíš Hamáčkem, nám určí, kdo je pro stát přínosem a kdo ne. A koho je tedy možné zašlápnout či zakleknout? Víme si jistotou, kdo to určitě nebude. Otázkou zůstává, kdo to bude a komu to konkuruje. V pondělí budou celý den jednat o uzavření méně důležitých podniků, v úterý o uzavření středně důležitých ve středu o znovu otevření těch méně důležitých, ale u ozavření těch důležitých. Ve čtvrtek je napadne uzavřít všechny hlavní ulice v celém Česku, v pátek je otevřou, ale zavřou jednosměrky, v sobotu otevřou všechny fabriky a zavřou slepý ulice a tak to půjde až do Vánoc. Co bychom si počali bez našich odborníků na zavírání a otevírání čehokoliv, v tom jsme tady díky nim nejlepší na celém světě. Další titulek, tentokrát z parlamentních listů, praví: Půlka obyvatel říká, že si nic nedělá ani z příznaků, hromoval Hamáček. Takže vláda výrazně omezila pohyb, do ulic policie a armáda. Neřeknu nic nového, když uvedu, že vláda vyhlásila opět nouzový stav. Od pondělí, tedy ode dneška, na tři týdny bude také výrazně omezen pohyb osob. Nebudu to tady dále rozebírat, zcela nepochybně všichni víte, jaký nám nasadili obojek, co s námi provádí na základě zmocňovacích dekretů. Klasické stané právo. I když jsem řekl, že to dál nebudu rozebírat, dovolím si z toho článku ještě jednu malou citaci. Věřím, že už je to cílová rovinka a pak už přijde vakcinace a že s prvními paprsky léta si všichni oddychneme a ten svět bude veselější, sdělil Hamáček. Za účelem posílení policie nasadíme i do pěti tisíc vojáků, poznamenal. Posílí policii vojáky. Tak se konečně ti naši žoldáci vrátí z Mali, ale možná se další vrátí i z Lotyšska, jen co jim plukovník Sandris Gaudes předá záslužné kříže lotyšských ozbrojených sil, a rozloučí se s nimi veteráni 15 Waffen Grenadier Division der SS lettische Nummer 1 Teil Waffen SS tedy 15. granátnické divize SS, první lotyšské divize, která byla součástí zbraní SS. Tihle veteráni, pořádající srazy a pamětní pochody Rigou, se nepochybně rádi podělí o poznatky z dob, kdy táhli na Rusa a zcela jistě rádi a nezištně předají své zkušenosti o tom, jak se potlačují projevy neposlušných civilistů. To se jim hodí, až je metnar stáhne domů a předá pod velení červené mikiny Hamáčka ten možná zrovna tomuto uskupení odevzdá do péče ta nová vodní děla. Víc asi těch vojáků nemáme. Nelze přece za vojáky považovat tu operetní skvadru lampasáků. Nejlepší by bylo dát to podvilení chrabého generálisima, co umí zabít holou rukou, jakéhosi Petra Pavla, pokud se o něm ještě neslyšeli. Tak si ještě jednou zopakujme to, co řekl první socán a vrchní vnitrák Hamáček. Věřím, že už je to cílová rovinka a pak už přijde vakcinace. A že s prvními paprsky léta si všichni oddychneme a ten svět bude veselější. Přiznám se bez mučení, že já osobně si oddychnu, až tahle kreatura zmizí v propadlišti dějin, a s ním samozřejmě jeho kamarádem. Jen aby mi to jeho zmizení z naší politické scény neskalilo poznání, že za tuhle svou svinskou práci získá trafiku, jak se proslýchá, v Kanadě. Tak co pak tu máme dál? Další zpráva říká, že policie začala dnes, 1. března, kontrolovat dodržování zpřísněných opatření proti šíření koronaviru. Celkový počet příslušníků ozbrojených složek nasazených ke kontrolám bude kolem 30 tisíc. Na tiskové konferenci o tom včera v neděli informoval náměstek policejního prezidenta Martin Vondrášek. Policisty doplní příslušníci armády, kterých bude až 5 tisíc, a dále příslušníci celní zprávy. Těch bude kolem 300. Kontroly se zaměří na dodržování opatření ve třech oblastech, a to v rámci omezení pohybu osob, ochrany dýchacích cest a omezení maloobchodu a služeb. Co se týče cestování mimo okres, kde občan bydlí, bude platit 11 výjimek. Při kontrole bude vyžadováno písemné potvrzení, že občan některou z nich splnil. Například k cestám do zaměstnání je zapotřebí potvrzení zaměstnavatele, pracovní smlouva nebo zaměstnanecký průkaz. K jiným cestám, například čestné prohlášení či doklad s uvedením důvodu. Při cestách v rámci okresu nemusí mít člověk potvrzení písemně. Tyto výjimky lze uplatnit ústním prohlášením, řekl Vondrášek. Policisté podle Vondráška vytipovali 500 stanovišť na nejvýznamnějších dopravních tepnách. Budeme tam pravidelně provádět kontroly, uvedl. Vedle toho budou kontroly provádět také mobilní hlídky na základě příkazů policejních velitelů. Spolu s policisty budou vždy sloužit i vojáci. Podle Vondráška bude policie v první polovině týdne benevolentnější vzhledem k tomu, že si někteří občané nemohli přes víkend obstarat potřebná potvrzení a doklady. Ve druhé polovině týdne už budou prohřešky sankcionovány. Policie může uložit nejvyšší pokutu 10 000 korun. A pražská policie rozjela kontroly na příjezdech už od půlnoci na dnešek. Krátce před půlnocí vyrazili desítky pražských policistů na prakticky všechny hlavní tahy vedoucí do středních Čech. Policisté na Mátkově zastavují auta i chodce a kontrolují pohyb lidí mezi hlavním městem a jednotlivými bývalými okresy ve středočeském kraji. Přičemž policisté kontrolují na Mátkově lidi na všech hlavních tazích. Na méně frekventovaných silnicích se policisté budou objevovat nahodile a podle vlastní místní znalosti. Tak jo, vašnostové, Policie dělá, co jí nařídila ryba, která smrdí od hlavy. Ještě zavést pracovní knížky, které už tu byly. Nemýlím-li se, tak byly zavedeny vládním nařízením ze dne 26. června 1941. Myslím, že ty dnešní by měly být opatřené čipem a hologramem, než se podaří očipovat, pardon, oočkovat všechno obyvatelstvo. Jen mi vysvětlete, proč se mi ty jejich keci v rámci těch opatření mění, nebo chcete-li, transponují v... Nad celým územím protektorátu se vyhlačí je Na dopadení pachatelů se vypisuje odměna 10 milionů korun. Kdo pachatele přechovává, anebo jim poskytuje pomoc, anebo má vědomost o jejich osobě, anebo o jejich pobytu a neoznámí to, bude popraven s celou svou rodinou. A k tomu nádavkem ještě dvě reakce lidí, tak jak je dnes otiskl portál parlamentní listy. Ta první je od zdravotní sestry, která do práce v pražské nemocnici pravidelně jezdí z obce kousek za Prahou a byla zastavena policejní hlídkou. Jela jsem v půl šestý do města přes Prahu 6, protože kousek odtud za hranicí okresu bydlím, asi 200 metrů od sedule stála hlídka a hned na mě mávali, ať zastavím. Ptali se, kam jedu. Odpověděla jsem, že do práce, že jsem zdravotní sestra na Karláku. A policista žádal o nějaký doklad. Ukázala jsem mu svou kartičku z nemocnice. Reakce mě fakt dostala. Prej dneska dobrý, ale příště musí mít další potvrzení, aby bylo jasný, že pracuju od rána a nemám jiný účel cesty. Tak mu říkám, no jasně, nudila jsem se doma v pět ráno, tak jsem si vyrazila v tuhle hodinu na výlet. Nezlobte se, ale co jinýho než buzerace tohle je? Ano, uznávám, že jen plní rozkazy, ale já už v sobě to celkové nasrání nedokážu potlačovat. Rozčílila se zdravotnice, jejíž identitu parlamentní listy znají, ale z logických důvodů ji nebudou uveřejňovat. Dále byla ještě ostřejší. Hele, já chápu, že ta epidemie je pořád rozjetá, že to teď je snad nejhorší za celou dobu, že na to lidi umírají. Jenže takhle se žít a fungovat nedá. Trvá to už rok. Kam jsme dospěli pro boha, když se musím na hranicích okresů obhajovat, že jedu makat? Když mě zastavovali, neměla jsem vůbec dobrý pocit a bušilo mi srdce, jako bych se něčeho dopustila. Jako bych udělala něco špatného a teď mě chytí. Až pak mi došlo, jak je to nesmyslné, že přece jdu do práce a chovám se normálně a zodpovědně. Jenže tělo nějak reaguje a lidem to celé přivodí další stres, další problémy. Všude jen COVID, ale co další nemoci a problémy? Co rakoviny, kde šíleně klesl počet preventivních vyšetření a další pacienti, z níž hodně se bojí chodit na pravidelná vyšetření a volají, že ruší kontrolu, protože nechtějí chytit COVID. Tohle nedopadne dobře. Děti máme rok doma, začínají být nezvladatelné, teď jsou zavřené i školky a nemůžu ty menší ani vzít na pár dnů ke svým rodičům, protože jsou za hranicí okresu, přestože reálně jde o pár kilometrů. Fakt už dost. Kde to sakaj jsme? Nikdy by mě nenapadlo, že z tohodle se dožiju. Vždyť je to horší než za komunistů. Jako bychom se najednou probudili někdy v roce 1942. Nemůžu se zbavit dojmu, že mi ta současná atmosféra a buzerace lidí jedoucích do práce připomíná vyprávění dědy o tom, jak se žilo za protektorátu. Jak se všude museli prokazovat dokumenty, jak se báli, že je někdo zastaví. Tohle je stav v země po roce boje s covidem. Proč v jiných zemích očkují jako o život a tady pořád nemáme čím? Proč jsem dávno nedotáhli ruskou a čínskou vakcínu, které evidentně taky fungují? Mohli jsme mít dávno naočkované rizikové skupiny a vracet se do normálu, místo toho po roce všechno komplet zavíráme, jako by ta vláda byla překvapená a covid se tu poprvé objevil včera. Je mě z toho všeho dopláče. Uzavírá svou spověď zdravotní sestřička z Pražské všeobecné fakultní nemocnice na Karlově náměstí. A tady je druhá reakce. Ve stejné době se po sociálních sítích masivně šíří příspěvek hudebníka Martina Starého, který pomáhá jako dobrovolník v nemocnici veslaném, která v posledních dnech pro nedostatek personálu naléhavě zhánila další dobrovolníky. Policie České republiky od zítra pošle 620 000 policistů kontrolovat, že lidé nepřekračují hranice okresů. No hustý. Tak milý pane ministře Jane Hamáčku z ČSSD, mám pro vás nápad a propůjčím vám ho zcela zdarma. Kredit si můžete klidně vzít vy. Což takhle z těch 26 tisíc, alespoň tisícovku půjčit do špitálů. To je kapacitně jen asi 3,5% tohodle počtu. Možná by to během pár dnů pomohlo společnosti víc, než kontrolovat lejstra lidem, kteří jezdí za prací, a nemuselo by to třeba dělat zadarmo tolik dobrovolníků, kteří z první ruky sklízejí plody vašeho řízení pandémie. Mundury máme nachystaný, stačí zazvonit. Skázal dobrovolník šéfovi rezortu vnitra a přiložil snímek s připravenou zásobou zdravotnických obleků ze Slánské nemocnice. A mám tu ještě něco čerstvého. Na dnešní 13. hodinu naplánovala sociální demokracie tiskovou konferenci. Může mi někdo říct, proč by vůbec někdo měl tu jejich tiskovku sledovat? Co chtějí ještě sdělit? Jo, kdyby chtěli oznámit datum rozpuštění téhle dnes bohužel trapné strany, která se tu chová naprosto asociálně a pracuje v bůhvíčích službách, tak to bych to dychtivě sledoval s celou rodinou. Takhle jen vidím žádný program, žádné osobnosti, žádné preference, jen samé zoufalství. Je smutné, že sociální demokrati, skuteční sociální demokrati, ne ta banda, která dnes ČSSD velí, se musí dnes stydět a pomalu lést kanály za to, že jejich strana spolupracovala na ničení této země. Přece si nebudu kazit den a sledovat briefing straničky s názvem ČSSD, kterou dnes podporuje už jen pár procent voličů, pár zoufalců. Ještě než se s vámi rozloučím, protože už jsme zase na konci, tak bych vás chtěl pozvat ke sledování další části průvodce nevysvětlitelnými jevy. Jehož gro bude o ajcu, o tom, kde se ten vir vzal kdy a kde vznikl. Vřele všem doporučuji si tento díl poslechnout, daleko lépe se vám bude chápat to, co se okolo nás v současnosti děje. A na závěr si poslechněte jak jinak, než torzo spirituálu, který nám navodí současnou atmosféru ve společnosti. I když nebudeme v polí s balonou. Mám takový pocit, že pokud takhle půjde dál a nezačneme se účinně bránit, Může se tenhle spirituál stát naší hymnou. Tak a to už je pro dnešek všechno. Od mikrofonu studia Kalich a jeho monitoru se do čtvrtka s vámi loučí Ivan votava. Naschledanou.